Vážení přátelé, zahajíme dnešní představení poslechem vzácného zvukového snímku. Je to autentická nahrávka z dělky místního rozhlasu obce Liptákov. Prosím záznam. Letos je tomu právě 650 roků, kdy obec Liptákov, tehdy neznámá pojízerská výska, vstoupila do historie. Mnozí z vás si jistě pamatují, že tenkrát byla v domku číslo popisné 12 objevena truhla s rukopisnou pozůstalostí zapomenutého českého giganta Járy Cimrmana. Sotva jsme utřídili obsah truhlice, našli jsme pod podlahou školníka. Kontaktní román s pedagogickou tématikou. Další překvapení na nás čekalo v krechtu. Přikryt starými pytli, ležel tam zcela prohrlý smíšený sbor z třetího dějství Cimrmanovy operety Proso. Sotva zde přítomný asistent Betchý. Odborný asistent odložil to bez výsledné překopání zahrady Krumpár a nachází rovněž zde přítomný inženýr Bárta, jeho násadě důmyslně maskovanou rutinu a v ní nebojácný protirakouský pamflet svoji pravdu nebudeme skrývat. Některá mistrová díla jsme už považovali za ztracená. Zdali jsme se například pátrání po básnické sbírce Divoké větry. A tu odborný asistent Betchý telegrafuje z Liptákova lakonickou zprávu. Mám je! Našel jsem je. Když jste je našel, tak jste je měl. Rozhodli jsme se proto vyslat do Liptákova kompletně vybavený vědecký tým. Jak jsme postupovali? Především jsme se rozhodli cestovat do Liptákova po vlastní ose. To mělo své výhody. Ne, říkáme, že to mělo i své nevýhody. Já myslím, že výhody převažovaly. Rozdělili jsme se do dvou skupin. První skupinu, pro jednoduchostí budeme nazývat skupinou A, kterou jsem vedl já. Jejími dalšími členy byli profesor Čepelka, doktor Hraběta a docent Bozák. Jeli jsme v mém voze Škoda 100L se standardním vybavením s radiálními pneumatikami. Máte k tomu něco na to? Ne, nevšimněte si na ne, říkáme, že to vaše auto mělo taky děravý chladič. Ano, já to tu uvádím. S malou závadou v Paříži. Už se dalo bez obavy jezdit. Já s tím ostatně občas jezdím do dnes. Druhá skupina, pod vedením asistenta Vetkého. Odborné. Asistenta Vetkého. Nazývejme ji opět pro zjednodušení skupinou B. Tak tím nechci říct, že by byla snad nějak potřebnější. Ne, ne, to je čistě rozlišovací označení. Bčko. Já mám pak pocit, že se něco zkreslil nebo vynechal. No ne, tak jsem říkal, že to bylo čistě jakoby technické označení. A proč zrovna my jsme Bčko? To je opravdu jedno, já to tady klidně opravím, jestli chcete. Opravte to. Tedy jsme skupina B. Zatímco druhá skupina, tedy skupina A, ve složení odborný asistent Vetký, profesor Smoljak, doktor Brubner a inženýr Bárta, jela ve voze Fiat 600D. A to je skutečně úplně Prahy jsme byli 22. září v 9 hodin ráno. Povětrnostní podmínky byly velice příznivé. Posuňte sami. Okluzní front. 356, 40.
32, 359, 44. Teplá fronta, 350, 38, 345, 34. Výška, tlak, teplota, rozsvítlo. 2760, 725, 9,9, minus 14. Lepší počasí jsme si nemohli. Nálada tedy alespoň naše moze ve skupině A byla výborná. Tady je pravý moze. Byla výborná. První přestávku jsme udělali v Brandýse nad Labem, kde jsme se vydali na prohlídku města pod vedením doktora Kutnera, který tudy před světovou válkou jako děcko jednou prohlídě no. To bylo před druhou světovou válkou, to bylo jasné. Jistě. Při průjezdu starou Boleslaví dostal můj spolujezdec profesor Čepelka, právě v místě, kde byl na prahu románského kostelíka zavražděn s tím bratrem Boleslavem roku 929 nebo 935. A to jsou jsou spory, že Václav Žižek. A teď jsme si uvědomili, jak bylo neprozřetelné, že jsme se rozdělili. Mezi naše vozy se totiž vplínilo stádo ovcí, naše skupina A. Ne, přesně, přesně takové. Skupina B, pardon. Naše skupina B prožila horké chvilky těžkosti, že budeme trvale odříznuti od zásob s pitnou vodou. Naštěstí musela skupina A v Benátkách nad Jizerou tankovat a tak jsme se opět šťastně spojili. A tady jsme přátelé poznali, že jsme se z Polabí dostali do Pojizeř. Jizera, tato Cimrmanova řeka, jakoby vtiskla nejen kraji, ale i lidu svůj ráz. Jestliže bych obyvatele Brandýsa nad Labem mohl označit jako přívětivé, pak v Benátkách nad Jizerou už musím hovořit o vyslovené srdečnosti. Důkazem je například snímek otištěný v našem programu, prosím, světlo v sále. Otevřete si laskavě programy na straně 2. Víte, jak je důležité koupit si programy. Ale kdo nemá, nevadí, ale poprosím souseda. Promiňte, on se nám tam v novém vydání už ten snímek nedostal. Na nic můžete zase říct. Ale abyste rozuměli, my jsme se dali s personálem benzínové stanice vyfotografovat. Ale nic se neděje, já ten snímek mám sebou v originále, tak vám ukážu, ano? Mám se to možná lesné. Já to trošku zkosím. Tak ta dívka vlevo, ta plnoštíhlá, to je Janíčka. A ta vpravo, ta menší a ještě tlustší, to je Katuška. A ten vyčerpaný muž v pozadí, to je vedoucí čerpací stanice, pan Josef Brás, kterému děvčata žertem přezdívají samec. Bohužel nebylo příliš času na blížší seznámení ani s vedoucí, ani s dívkami, které pod ním slouží. A tak bych se s vámi rád podělil už jen o jeden zážitek, na který nikdo z naší výpravy nezapomene. Za obcí Prškov, nazývanou Brána Jizerský hor, jsme projeli lesem a tu se před námi, jako by se vynořil z moře, styčil mohutný masiv Jizerský hor. A v něm se jako perla v královském diadému zaspěl Cimrmanův Liptákov. Dnešní podobu jizerských tlaky i vznikly v důsledku vrácení Alp a Karpatsku. Jsou byly zlomy severovýchodního a jihovýchodního směru a oddělili takzvaným
lužickým zvonem podloží severočeské křídové tabule od Jizerských hor. Pohořte nejprve o fundamentálních částech zdejšího krystalinika. Tady bych vás právě prosil, abychom si předem stanovili úroveň, na které se budeme podívat. Nebudu vykládat takové běžné triviální pojmy, takové věci, co je to parabřidlice nebo ortobřidlice. To já prostě předpokládám. Takže tedy krystalické břidlice, a to jsou zejména roli, svory. Promiňte, pane kolego. A vy znáte ještě nějaké jiné? Ne. Ale měli bychom dodržet původně stanovený sled přednášek. Teď je řada na odborném asistentu Bethem, a vy máte ještě čas, prosím. Ale já jen, aby se nestalo jako posledně, vy se na mě vůbec nedostali. Máte bydlet v Praze. Obsahem mého referátu je to, nač všichni asi netrpělivě čekáte. Totiž vlastní výzkum obce Liptáky. Můj předřečník, myslím tím magistra Šimona, vás ve svém dosti dlouhém referátě stačil seznámit s tím, že jsme se do Liptákova dopravili alopě a že jsme se s mora brali věci. Samém našli. Tak úvodem musím říct, že nejdůležitější objevy jsem učinil já. Ne, je skutečně s podivem, jak živelně a nevědecky se až dosud v Liptákově pracovalo. Bourali se zdi, trhali se prkna z podlahy, na problémy, na které se mělo jít intelektem, se šlo motikou. Pravda, v některých případech bylo použito nejmodernějších vědeckých postupů, tak zrovna tady magistr Šimon řešil například otázku, kdy Zimmermann poprvé do Liptákova přišel a řešili měřením rozpadu radioaktivního uhlíku v organické nečistotě na podrážkách Zimmermannových bot. Touto náročnou a dosti drahou metodou zjistil, že pokud to tedy jsou Zimmermannovy boty. Se tak stalo na podzim roku 1906 plus minus 200 let. Tady nevím, jak vy, ale já bych do takového výzkumu rozhodně peníze neinvestoval. Zajímavé je, že nikoho nenapadlo podívat se do Liptákovské kroniky, není-li tam o Zimmermannově příchodu nějaký záznam. Naštěstí se mezi námi později našel člověk, kterého zachvalu. A byl to, a to mi kolegové jistě nech zapravdu, člověk, kterému se zpočátku nedůvěřoval. Jemuž byly svěřovány pouze pomocné, tedy kopáčské práce. Nuže, a tento skromný člověk strávil nad stránkami místní kroniky řadu hodin a tam jsem na straně našel tento zápis v roku 1902. Zima byla letos tuhá, léto horké, ale nikoli suché. Stav dobytka oproti minulému roku nezměněn. Méně krav, za to více volu. Také sviní máme letos. Zásluhou sedláku vzpůrného Nyslera a Udila má naše obec tři nejlepší kance v okrese. Starostou se opět stal statkář pan Fulín Josef. Jinak se toho roku nic zvláštního nepřihodilo. Zemřela Vávrova Anežka, podruhyně z čísla popisného 19 a manželu Henleinovým se narodil chlapeček Konrád. Takové místní zajímavosti. A teď pozor. Do naší obce přibyl z Vídně pan Zimmermann Jaroslav. Ubytoval se v čísle popisném 12 u Josefa Lešnera a pobude prý jen krátce, net jest světověříkem.
Aniž bych se chtěl srovnávat tady s radioaktivním uhlíkem. Myslím si, že jsem se mnou příchod do Liptákova stanovil přece jenom přesně. Hledaným rokem je bezesporu rok 1902. Ovšem jméno Cenomance v Liptákovské kronice vyskytuje i na dalších stránkách. Cituji zápis z roku 1904. Proti původnímu slibu, že je světoběžníkem a že bude jen krátce, přečkal u nás Vídeňák další zimu. Vysedá v hospodě a nemaje peněz, láká z hospodského pivo za různé obsluhy. Zametá lokál, topí v kamenech, pere úkolapky a v zavírací době rozváží na sených opilce. Když s nich slezl s klapou, ale vymyslel opět jiný způsob, jak se bez peněz napíti. Uzavřel s důvěřivým hostinským sirotkem dohodu, že mu za napití vyzdobí stěny všelijakými říkankami. A tak je nyní náš druhý útulný hostinec prošník všem přespolní. Naštěstí se lokál na léto bude malovat jim a tak to snad vápno překryje. Tak tohle, přátelé, tohle byla zpráva, která určila směr našeho dalšího pátrání. V této chvíli bych rád předal slovo. No vám rozhodně ne. Inženýru Bartovi, který byl pověřen vedením restaurátorských prací v restauraci u Sovy Osirotku. Děkuji. Při restituci nástěnných nápisů jsme se teoreticky opírali o studii akademika Šnejděla, majství jeskyně Altamira. Použité vybavení. Hloubkový izotopový detektor, s tím se pracoval já. Škrabka, lopatka, smetá. Dotazem vedoucího provozovny, mimochodem původního majitele, jsme zjistili, že lokál bývalo zvykem malovat obvykle jednou za dva roky. Důležité však bylo, zda se stěny před novým malováním škrabaly. Poslechněte si, co nám o tom vedoucí provozovny pan Kudlovský Sirotek řekl. Prosím vás. Ne. Ano. Z uvedených skutečností jsem usoudil, že se nápisy z roku 1904 nalézají mezi 34. a 37. vrstvou. Pro první sondu jsme si vybrali místo nad dveřmi. Práce to byla zajímavá. Jak jsme pronikali škrabkami do hloubky, uvědomovali jsme si, že vlastně rijeme do historie. Postupně se před našimi zraky střídaly malířské techniky i dobové styly. Po odstranění svrchního okruhu jsme narazili na výmalbu, které se říkalo Brusel, jejíž odvážné diagonální blesky se propily i do spodních vrstev porevolučních optimistických válečků. Následovaly špatně blížené barvy druhé světové války a pod nimi jsme odkryli malbu z roku 1938, kdy místní henlajnovci na počest paktu s hnutím slovenských klerofašistů prosadili místo vápna hlinku. Dál jsme hloupali řadu nátěrů předválečných, dokumentujících, jak hostinský měnil barvu podle momentálních výsledků volebního boje. Mezi nimi kladly největší odpor čtyři brčálově zelené agrární vrstvy. Odhalili jsme i čistě bílou malbu z roku 1930, kdy se u sirotků sešla bouřlivá schůze stávkujících textiláků a kdy lokál vybílilo četnici. Když jsme zloupli jásavý červeno-modrobílý nátěr z roku 1918 a zaznamenali dvě chybějící vrstvy první světové války, kdy se hostinci nemalovalo, narazili jsme na krásné secesní šablony. A to už jsme museli postupovat s největší opatrností, neboť zde se již mohl skrývat hledaný Cimrmanův nápis. A skutečně byla to vrstva 36. Šlo o bílý vápený podklad, na němž byla Cimrmanova tužka dobře čitelná. První odhalený nápis nad dveřmi zněl: do hospody s umytýma nohama.
Po této zkušební sondě jsme se mohli pustit do obnažení stropu i všech ostatních stěn. Nemusím vám snad ani říkat, jak těžko se nám pracovalo, uvedu jen některá čísla. Ze 130 čtverečních metrů stěn jsme seškrabali 35 vrstev malby o celkové váze 6,5 metrického centu, a to vše za plného provozu restaurace. Vysokou rizikovost této práce snad osvětlí jiný detail. U rohového stolu snídá traktorista Karel Teplý gulášovou polévku a přímo nad ním loupe odborný asistent Petrý ze zdi prudce jedovaté kartonové barvy. Traktorista obrací oči ke stropu. Asistent Petrý zprvu polichot se jeho zájmem. Nevšimne si hned, že traktorista pohled je skelný a tělo zkuhlé. Ti z vás, kteří si koupili program, si možná všimli fotografie, a ten snímek tam skutečně je. Na níž je traktorista Karel Teplý po výplachu žaludku, takže jak vidno, vše se nakonec dobré zvrátilo. Také zájmy restauratéra a restaurátora se křížily. Ostinský sirotek, ačkoliv neměl se do menšího důvodu, viděl nás provozovně nerad a neocenil ani, že se po seškrabání stěn kapacita lokálu zvětšila o celý jeden stůl. Na stěnách ostinské místnosti jsme odkryli celkem 8 Cimrmanových nápisů. Seřadili jsme je tak, jak je Cimrman postupem večera pravděpodobně psal. Přečtěme si je. Za první půl litr věnoval Cimrman hostinskému sirotkovi tento nápis. Lepší pivo v žaludku, nežli voda na plici. Druhé dvojverší upomíná patrně na bankrot správce liptákovské kampeličky Jaroslava Richtaříka. Varuj se hazardu, vzpomeň si na jardu. Třetí pivo vypil Cimrman za epigram. Nechoďte na dvorek, vzadu je záchodek. Čtvrté pivo ho inspirovalo k nápisu. Sirotek je naše máma. Je to nápis pěkný, ale bohužel nějaký vandal k tomu připsal. Sirotková je náš táta. Páté pivo. Nový York a Liptákov, mé obce nejmilejší. Šesté pivo, to je nápis, který už známe, do hospody s umrtníma nohama. Sedmý půl litr. Teplé pivo je horší než studená Němka. A po osmém pivu napsal Cimrman už jen chlast, slast. Tím nápisy končí. Umělec zřejmě cítil, že dovršil svou míru. Děkuji vám za pozornost. Pane kolego, nehněvejte se, ale teď je řada opět na odborném asistentu Vrchem a my se musíme převléci na dramatickou ukázku. Kronice děkujeme i za objev dvou do té doby neznámých Cimrmanových divadelních her. Na straně 124 je totiž následující zápis. Vídeňák opět zasáhl do života naší obce, když s několika kumpány se cvičil své podivínské divadelní kusy. Zkoušky odbývaly se většinou v lesovně, často za nepřítomnosti váženého pana nadlesního Šmorance, což zavdalo příčinu k nechutným řečím o paní nadlesní a Vídeňákovi. Na nič ovšem nebylo ani zbla pravdy, tedy domnívá se kronikář. My si však řekněme, jak to bylo ve skutečnosti. Všechnu tuto činnost divadelní
Vyvíjel Vídeň nějak údajně proto, aby se naše obec měla čím pochlubit, až k nám na podzim zavítá již dříve ohlášená návštěva ruských ochotníků. Jak se však ukázalo, tito ochotníci v originále ochotníky měli zájem jen o lovení zvěře a žádnou divadelní činnost ani pod nátlakem nevyvíjel. A tak Vídeň nějak opět utržel jen ostudu. Jestli vám teď přečtu záznamy rodinné, den před štědrým večerem narodil se v rodině nadlesního šmorance z ničehož nic synáček Jaroslav. Událost tato kvitována zvláště radostně samotným panem nadlesním, neboť tento ve svých 76 letech odvolával se již bezdětnosti. O tom, co jsem přečetl, nepřekvapí, že jsme rukopisy obou divadelních her našli v lesovně pod Mariánskou horou, přepsané úhledným dámským písmem paní nadlesní Šmorancové. Jedná se o hry Posel světla a Visionus. O té první, která vás teď čeká, se můžeme dočíst v autobiografické knížce záhřebského herce Stanko Miloviče. Mimochodem to byl zvláštní herec, on to byl zapřísáhlý monologista. Svou knihu také nazval Před oponou za oponou nikdo nesmí stát, Tam je utiště Cimrmanův dopis Milovičovi z roku 1912. Stanko, píše Cimrman, dopsal jsem právě novou hru. Nic pro tebe, jsou tam 4 persony. Ale vzpomněl jsem na tvůj slavný monolog starého rybáře ze hry Děravé sítě. Říkáš tam, o budoucím čase to. Ne, tak nepromiňte, ne. Neříkáš tam o budoucím čase toto, promiňte. O řeko času, jakým to korytem budeš sebrát? O roky příští, jaký nás úděl chystáte nám? Bude syn otci, otec synu, dcera matce, matka dceři, synovec strýci, vnučka za babičku. Všichni pak sobě nakonec za ohradou. Promiňte, tady to je skutečně trochu nesrozumitelné. Ale končí to tak. Nebude tvář lidu jasná a dobrá. Nebude rodina laskavý kruh. Tak ne, nekončíte. Ne, naopak. Ne, nebude tvář. Nože, tahle tvá slova Stanko zněla mi v uši, když jsem psal svého Posla světla. Zápletka mé hry se odehrává právě v těch příštích rocích, v době budoucí, kdy lidé budou ušlechtilí, kdy se nebude ani krást, ani loupit a kdy, jak píšeš, rodina bude laskavý kruh. Je to vlastně takové science fiction. V jednom místě hry, pokračuje Cimrman, nechávám postavy, aby krátce pohovořili také o mně. To místo vy poznáte, protože my postoupíme na Forbínu blíže k vám, řekneme těch pár vět, co si Cimrman o sobě napsal, a pak zase hra pokračuje. Aby pohovořili o tom, jak tu budou snahy mou památku zneuctít. Ale jak se mě pražská mládež budoucnosti neohroženě zastane. Stanko, někteří mi to vytýkají jako samochválu, ale nepochválím-li se sám, nikdo to za mě nedá. Náš divadelní kolektiv, který hru Posel světa nastudoval, doufá, že promluví aktuálně i k vám, tedy k divákům z Cimrmanova hlediska budoucím. Děkuji za pozornost. Pues
posloucháte malou romanci Cornelia Burlita na klavíru spolupstavosti Jana Zimmermana v podání jednoho z žáků Lidové školy v Lidkáhově. Já vím, úsudek já mám slabej. A nyní něco pro zasmání. Veselé příhody se stávají také při výlovu rybníků. Jedna za všechny. Tučate zůstal při výlovu jeden pěkný kapr v bahně. Paštiš Adamek vzal podběrák a chtěl kapr nabrat. Bydlo podběráku však bylo krátké, a tak se Paštiš Adamek musel za kaprem řádně naklonit. Než se nadál, stavil rovno a pál a sletěl po hlavě do bahna. A tak se pál, vyskali dva. Kábor a paštíš a dráze. Všichni kolem se nad mě nasmál. Kde to jináčí? A dítoská svížil při výlohu poprvé. Všelijak jsem z rybáři motál, až se zapletl do sítí. Na motě povídá paštíš a dráze. Mně se to nelíbí. Proč? Všichni je to hezký. Ale já myslím, že tam lidi, nebo jiná, vždycky jezdí na Vánoce, ale jednou se tam rozjedečte. No, co má asi za lupé? Třeba se mu po nás vzpíská. Kde má něco za lupé? Ale se všechno dělá. Zatřeho je pozorovat tu častý jiná součeka. A smál se na sebe. A nyní vám zaspívá. A já jsem synek z Polanky. Prosím tě. A já jsem synek z Polanky. A já si hledám. Už jede? Nejede. Já nevím, mami. Ty uvažuješ jako za starých časů. Jako nějaká výmínkářka, která zažívá u těch jen samé ústrky. Dnes je přece jiná doba. To mi nemusíš vykládat, tatínku. Sama dobře vím, že lidé už jsou dnes v sobě laskaví a hrubé chování známe jen z knih. Zrovna tuhle jsem si četl tady v tom starém slovníku a padli ti mi do oka pod písmenem P. Takové výrazy, abys nevěřil, a čím se lidé dřív častovali. Měli bychom ty slovníky vyhodit. A co budu číst? Člověk se nikdy neubrání, ve vzteku v tom začne listovat a připletou se mu na jazyk hrozná slova. Stáda! Vítej, synu! Dajíku! Vítej! Jakou jsi měl cestu? A celkem hodnou se to vše tady byla ta zpátka. Osobní potrubní doprava se tak rozmohla, že teď už novou cestuje k nějaký máma. Až dopakoval jsem před sebou, tlačil křupala v okovaný podář, že teď to bylo. A mě dnes nikde nečekal. Ale ve všetatek byla zácpa, teď to říkám.
To je jedno. Hlavně, že nikde nečeš. Já mám vždycky strach, že se s někým srazíš. Jezdíš jako divo. Je pravda, že balonový pás má minimální ceny a zase to tak dobře netěsní. To byste koukali připělí, když dát. To má člověk na hlavě široký klobouk a těsní k tomu jako píst. Když se s takovým expresním chlapem srazíš, tak tě z toho tajemný hlav. Zrovna minulou středu, učím si to do Trnavy a v kutech. Bimo! Pačá proti směru. Naštěstí ještě nebylo srozete, já měl jí vzduchu a tak milý Pačá musel být mě spátit. Překlačil. No, no, ale teď jsme si popovídali, měli jsme hlavy u sebe, a ta kapa a on. Dobrá, ne? No, chcel. Já to právě mám. Jak to je alokacie? No tu rádi, jak si pomíjej, uče. Komu vůbec zapadal na práva? To byl můj nápad. No, pan učitel Čermák to doporučoval. No tak věříte panu učiteli Čermákovi, že mu za to doporučení pěkně děkuju. Tak. Tomu klidně věříte. Že? Spáč. Jak si posílá na práva? Čermákovu. Pane Hrete, až ho potkáte až příležitostně. Pane Bože, mě s vámi tak úzko člověk vás někam pošle, ale už jdete. S povoláním advokáta spokojení, když je to tak už letěle zaměstnání, urovnávat spory, pomáhat nevidět. Jak vy tady žijete? Svět letí kupředu a co vy? No vidíte si někdy na vzduch, nechte se ovanout. Ale ne teď, máš příležitost, bože mě je s vámi tak těžko. Teď jenom dobře poslouchejte. Celá Praha nosí rádio v Piacovi. Zkuste si, pan skládá, ale to vlastně je to. Jak tohle se teď hlavní městě chodí? No, a proč je tady ten píňourek? Je antena, tatínku, to je symbol rádiového věku. Je to nezvyklé, hochu. Tak co, troufli byste si to na náměstí? Já ne. Snad. Zatmy. Vidíte, je mi vás líto. A přitom v Praze, na Václavském náměstí, v Kotcích, i na Cimrmanově třídě se to rádiovkami jenom hrží. Cimrmanová třída? Tu neznám. Bývalá Ferdinandova. Ta, co vede k národním učitelům? Ano, ta. Ta. To je teď Cimrmanová třída. Ano. Chtěli ho poplivat, chtěli, aby upadl v zapomnění, ale mládež, ta naše mladíčká mládež, si ho nenechala vzít. Jaký to musel být košatý člověk? Byl jsem jednou v jeho divadle a stačí mi to na celý život. Podívej, co jsme si koupili. A já si lékám, si lékám. Zábavný Artur. A není něco s tím spání. To jsou lepší, aby se zdáli také 3 kilo v rybníku. Beru ho, Bobka, to máš. Ukážu vám něco lepšího. Mami? No? Zhasni. Jo. Maminko, zase vypli pro. Dělá, já taky. Tak co tomu říkáte? Co je na tom? Obyčejné elektrické světlo. Obyčejné říkáš? Rozsvit. Ukáž? To, tomu nevedou žádné drápy. Právě, že ne. Ale tatíku, jako bys neznal volku článek. Zinková a měděná vesnička, protože ne, rozkoušeli ty sírové. Za třeba vysoké. Je tam než bůvka. Suchý článek. Suchý článek? Ano. Úplně suchý. Ano. Ten pokrok. Kde se to zastaví? V Praze. Jsou tyto baterky běžnou věcí. Některé rodiny na Vinohradech mají dokonce 2 až 3. O tom se vám tady za ostálem Darmádě ani nesnělo. Ale já to tady rozsvítím. Předně nebudu již juristou. Ty nebudeš juristou? Ne, tak rád to řekl státy na špinu práv.
celospolečenská harmonie byla za dveřmi, ale už tam není a vy jste byli sladí, což advokátem ve světě, kde lidé nepákají trestné činy. Co pak už nejsou zloději? Jsou, ale nekradou. Co urážky na cti, bývalo jich vždycky chodit? Nic, moje kancelář zřeje prázdnotu. Loni na podzim jsem dokonce musel propustit i ty dva placené animátory, kteří fingovali v čekárně nám. A co budeš dělat? Baterky. Nebude chalupy v Jizerských horách, kde by neměli baterku značky Standa Mirwald, Tanwald. A nebudu vyrábět jenom takové, až se zavedu, hodím na trh takhle velké macky. A teď jsem se v Praze seznámil s jedním chemikem. Budeme vyrábět úplně nový produkt v oboru kapesní zítěl. Nemůže nás ani poslouchat. Ne, tady budeš klidně bez obav. Ještě se raději podívat. Jo, jo. Ne, kdo tam není. A budeme vyrábět kapesní svítilny. Takhle velký. Ten pokrok. Takové světlo. Kde se to zastaví? Nazvu tento typ Don Shine. Ten chemik pracoval doteď u firmy Krop a Čadil, ale přejde ke mně. Té panečku hlava přidával do baterií 2 nitrotoluen. A teď objevil něco lepšího, 3 nitrotoluen. Co nevím, jak mi ho sem doveze. A to, není to špatný nápad, stáníčku, ale kde vezmeš tovární budovu? Všechno už jsem promyslel. Zařídím se tady doma. Koupelně bude salmiak, kuchyně lišovna a do ložnice bych dal veret. Tak, kde budeme spát, stáníčku? A to už jsem také pamatoval. Prostaré lidé prostě jsou ty tudy krásné útulky. Vyznal jsem ho jeden vysokou v Jizerských horách. Jmenuje se Dědová místa. Počkej, stáníčku, abychom si to ujasnili. Nemyslí snad, že bychom měli opustit tenhle dům a přestěhovat se někam jinam. Ale ne, o žádné stěhování nebude. Prakticky všechno tady nechám. Do ruky si vezmete jenom kuzlíčky. No, prosím vás, nešlo by to trochu pomaleji. Já vás nestačím sledovat. No, to jsou prosím lidé, kteří celý život pracovali hlavou. Tak tím Kustarda nás se odstěhovat do Dědově místy. Ale jasně jsem řekl, že o žádné stěhování nebude, bude o osobní přesun. No vidíš, tak co máš pořád s nějakým stěhováním? Stěhovat se nebudeme, je to horší, budeme jenom suzlíčit. Já tomu pořád nerozumím. A to jsou prosím lidé, kteří celý život pracovali hlavou. Tak to jsou soustředci, standard nás tady nechce, tenhle dům si nechá sám a bude tady dělat baterky, bez nás. Tenhle dům? Ano, tenhle dům. Tenhle dům, který jsme postavili těmahle svýma hlavama. Sehnal jsem si pár schopných lidí, správně mi přijde ten chemik a ty lidi najdu tam hlavně. Mamíko, my tady nebudeme bydlet. Ne, my budeme do hor, na mísu. Vidíš, mamíko, co si lidé všechno nevymyslí, ale my ti stáničku taky něco pustíme. No. Taková hádanka, zajímavá, poslouchej. To bylo dříve. Dokonce 6. Ještě a nyní něco pro i tvé hlavy. Pekrstně na levém oku. Na levém oku. Na levém oku. Škoda, že jsi to nedopustil. To bys možná ani ty neuhodl. Stáníčko, tatínek ještě nepochopil, co po nás chceš, ale jestli s tím nepřestaneš, tak mu to možná dojde. Zlé! Je to 15,5 jo? No? Tak dost. Ve chvíli, kdy přede mnou stojí úkol dát lidstvu více světla a před vámi 30-kilometrový ostrý pokor, není čas na věci. Když se bavím. To je stáníčku jedno, co to době pomyslí lidé. Řekněte jim všem, že pokrok je něco jako řeka. Jako řeka, já to vemu horem a vidím se. Která se palí před a co jí stojí v cestě, to smete. Řekněte, že váš syn je posel světa. Řekněte, že je posel světa. Ale ne teď, až seš to vaše bouknáka vede. Ano, hloupost a ochota, to jste vyhla, ty jsi hloupost. Ty jsi ochota. Ochota. Co asi?
Tak, teď jsem to našla, teď jsem našla to slovo, které se říkalo dřív,
když byli na srdličtě lidé zlí, tak zlí, jako si teď na nás. Víš, co jsi? Ty jsi Průdu. To je ta nadávka, kterou zapře do slovníku jako výstrahu budoucí generací. A to slovo jsem teď musela říct já tobě, matka synovi, bože mě netrestej. A že jsi to zaskáčil. A teď ty praktické věci. Správce výzkumku, dědová výsa, se jmenuje Kruta. Pojďte se u něj hlásit. Vemte si sebou chleba, protože se s váma počítá až program budete mít pestý. První týden karanténa, pak budou povolené vykázky. Jo, a nepište mi, nebudu mít čas ani na čtení, ani na čtení. Úplně ponořen do sám nějakou řekte. Vzpomenu, že mi povídala na svůj každou sobotu taneční zábava a každou neděli pohřeb. A tak se pár nemeckali dva. Nebo aby podle staré knihy nebudeme vyhazovat. Tam jsou docela užitečné věci. Co myslíš, tatínku? Neměl by se stáníček pomalu zvednout. Máme byl tvé práce včas. No jo, pojď. Pojď stáníčku, pojď. Zvedneme ho spolu. Tak pojď stáníčku, pojď. Tatínku, maminko. To už je po velikonoční. A kde mám vejce? Já jsem si přece vždycky od vás vedl na to vaje. To pravdě nezvaje. Přečtu zápis roku 1903. Úroda letos dobrá, zvláště v Žitě. Jen starostovi obce, panu statkáři Kulínovi, se neurodilo. A to vinou přivandrovalého Cimrmana, kterému pan statkář tolik věřil. Co se stalo? Ačkoliv opětovně slíbil, že obec opustí, setrvává již u nás i nadále a působí škody. Starosta Kulín, žalován městem Tanval, a vyměřena mu pokuta i úhrada soudních výlo. Stalo se, že Vídeňák usmyslel si zaváděti v obci Novoty. Na obecní pastvině konal pokusy smetáním hnoje pomocí výbušnin a usoudil, že se věc daří, přemluvil pana statkáře, aby dal na svém největším lánu svésky veškerou chlebskou mrhu na velkou hromadu s tím, že ji rozmetá jediným mocným výbuchem. Nálož odpálena den po svatodušních svácích za přítomnosti téměř celé obce však nerozmetala mrhu na vše strany, jak přislíbeno, ale tato se vznesla v celku do výše a zmizela v povětří. Pole zůstalo tak nepohnojeno a naopak nejlepší ornice odneseno. Prostřed lánu pak vyhloupen kráter, na jehož místě nalézá se dnes rybník Petarda. Kronikář pokračuje. Dle vytrávení určitých svědků dopadl hnůj pana starosty na malý ryneček v Tanvaldu. A v celku samozřejmě. Tam konal se právě každoroční trh bílého plátka. I naše litákovské kalce, kteří se trhu zúčastnili, tato událost silně poznamenala. Když se vraceli domů, bylo již na dálku cítit, prožili, co si poznali. Událost tato je smutná nejen pro pana starostu, ale pro celou naši krásnou českou obec, která dnes
které dnes v Tanvaldu nikdo neřekne jinak, nežli šajzdo. Semránův zájem o zemědělství se však neomezil na výrobu rostlinou. O několik stránek dál jsem našel zmínku o jeho snahách v oblasti výroby živočišné. Cituji. Náš poštovní úřad prožil včera slavnostní den. Nejvzdálenějším místem, odkud kdy naše pošta dostala zásilku, bylo až doposavat souostroví Britské. Byla to pohlednice ze Skotska, zaslaná dle skotského mravu, samozřejmě nevyplaceně. Včera však nepřišla pohlednice, ale celý balík, a to až z Austrálie. V děrovaném balíku bylo sice jen jakési polomrtvé zvíře. Nicméně zásilka tato je dokladem, že se o našem Liptákově v daleké cizině moc dobře ví. Škoda je, že adresátem nebyl někdo ze zdejších, ale právě ten přivandrovalec, který už v obci prakticky není, neboť právě před týdnem složil v kostele do rukou starosty Kulína přísahu, že svůj odchod už nebude odkládat. O tom, co se za Cimrmanovými tajemnými styky z Austrálie skrývalo, nám teď podá zasvěcený výklad, a dneska to bude dokonce i živou ukázkou, pan inženýr Bárta. Buďte, pane kolego. Inženýr tady připravil to v té zvíře. Já jsem si tady připravil některé děkuji kolegovi Rutnerovi za jeho vložku. V Austrálii zvíře, kde snáší snáší vajíčka. Pane kolego, tohle teda nesnáší. Snáší vajíčka a mláďata sají mléko. Je to tedy pták a zároveň savec. Jmenuje se ptakopis. Cimrman ze svého pobytu v Austrálii přišel na myšlenku, že by se toto zvíře dalo zušlechtit, čímž by vznikl takzvaný univerzální ptakopis. A to se mu také podařilo. Dodnes žijí v některých australských výzkumných ústavech potomci tohoto Cimrmanova šlechtěnce. Já sám jsem dostal od profesora H. W. Wayne. Jednoládě a mám je tu sebou. Slyší na jméno Jindra a je to mimochodem jediný žijící exemplář. A proto se nedivte, že jsem na něj tak opatrný a chrání ho před světlem, které mláďata nesnášejí. Takže ho neuvidíte. Univerzální ptakopis je celkem malé zvířátko. Není větší než tato klec. Je velice milé, příkulné a inteligentní. Dá se vycvičit jako psík, štěká a hlídá byt. Můžete ho poslat pro noviny a je velmi čistotné. Ve srovnání s klasickým ptakopiskem, který žere jen žížaly, je univerzální ptakopis méně vybíravý. Jí stejně rád trávu, jako slupky od brambor, kosti, pokojové květiny, linoleum. A pravou pochoutkou jsou pro něj staré, dlouho neprané ponožky. Denně snáší jedno až dvě čerstvá vejce, která co do chuti a výživnosti přičí vejce slepičí. Mimo to dává denně půl litru výborného acidofilního léka. Z toho, co jsem tím uvedl, je zřejmé, že univerzální ptakopis nahrazuje jak slepici, tak krávu, tak psa a jeho zavedením by se náš Minkov podstatně zjednodušil. Ale to není zdaleka všechno. Jeho maso je křehké a sádelné jako maso kachní.
Kromě toho se dá ptakopis opět stříhat a poskytuje jemnou andorskou vlnu. Jeho kůže se výtečně hodí k výrobě dámských bot, kabelek a rukavic. Střela se dají použít k výrobě dietních párků. Zuby má ptakopis jako perličky a jsou vyhledávaným artiklem v bižutérii. Oháňka slouží jako vytěrák hlavní loveckých pušek. Z hormonů nadledvinek se vyrábí jedinečný krém proti adolescenčním vyrážkám. A jahody hnojené jeho trusem dosahují velikosti volejbalových. Pane inženýr, to snad už ne. Tenisových míčů. Přinášejí daleko větší štěstí než pacičky. Vy se možná pozastavíte nad tím, jak je možné tak milé a přítulné zvěřátko, na které voláte jménem a které si pod postelí hraje s vaší trepkou, jak je možné zabít ho a sníst, a nebo si z něj dát udělat aktovku. A tu jsme právě u další výjimečné vlastnosti našeho šlechtěnce. Cimrmanův univerzální ptakopis je obdařen schopností regenerace. Ano, podobně jako ještěrce doroste useknutý ocásek, obnovují se rychle i odříznuté části ptakopiskova těla. Tedy s výjimkou hlavičky. Můžeme mu tedy, dejme tomu, na neděli uříznout stehínka, dosmažit si je a do týdne ptakopis opět běhá. Ztrátu končetin snáší, aniž ztrácí dobrou náladu. Těší se prostě na nové nožičky. Podobně, jako my se těšíme na nové boty. Tolik tedy o Cimrmanově univerzální ptakopisku a nyní prosím magistra Šimona. Děkuji. Dovolte mi prosím, abych svůj příspěvek zahájil s povídkou člověka, který měl to štěstí, že se s Cimrmanem osobně setkal. Je to kyně paní Josefa Žaludová z Ládví. Prosím. Mně bylo tehdy 7 let a byla jsem v tom supu nejmladší. Sup, to bylo divadlo, to bylo cvičení, běhali jsme, skákali a při braní peří se toho navyprávělo, ale hamba. Cvičební úbor jsme neměli, to on nechtěl. On chtěl, aby to bylo jako ze života. Protože on vždycky nám říkával, já chci, aby to bylo jako ze života. A my jsme každý běželi a on stál u topolu a počítal. A na mě on nedal dopustit, asi proto, že jsem byla nejmenší. A to růža vždycky říkala, tebe on má rád, tobě on počítá pomalej. Svým vyprávěním připomněla paní Žaludová Cimrmanovu liptákovskou tělovýchovnou organizaci SUP. To není označený ornitologické, jako u jiných tělovýchovných jednot, ale to byla zkrátka a znamenala sport umění peří. Jo! Cimrmanův přínos do této oblasti se dosud oceňuje. Nikdo z Cimrmanovy účasti na olympijských hrách. A přitom se přihlásil na druhou olympiádu v Paříži roku 1900 jako skokan, sprinter, diskař
spěrač a maratonec. V poslední chvíli však nemocněl zánětem žil, zánětem středního ucha, zánětem slepého střeva, zánětem plic a tak sledoval olympijské soutěže jen jako velmi zanícený. Zimmermana se uspálo štěstí až roku 1908, kdy přijel do Londýna jako obchodník s obuví. Jeho slavné tretry koniášky se staly šlágrem londýnských olympijských her a tak zase jednou česká dovednost pomohla k vítězství borcům jiných národů. Tak bychom mohli ve výčtu Zimmermanových sportovních úspěchů pokračovat dál. Ani šachová literatura například neuznala za vhodné zařadit Zimmermana do seznamu světových velmistrů, ačkoliv jedině on dokázal vyvést rovnováhy tak neotřesitelného šachistu, jako byl Capablanca, když mu při jeho simultáce v Madridu hrozil dvojitým šachem, což velmistra znervozdilo natolik, že ohlásil tak na G12. Tím se odstostila mimo šachu. Vlastně tak zaznamenal první out v dějinách. Pokud je Olip Tarkovský sud, Zimmerman prosazoval zásadu, slyšeli jste, aby to bylo jako ze života. Proto odmítal, aby se pro sport na vsi vytvářely nějaké zvláštní podmínky, běžecké dráhy, cvičební úbory nebo speciální obuv. Říkával, bude-li vás honit četník nebo budete-li spěchat na vlak, také neodložíte zavazadla a nepřevléknete se do trenýrek s lampasy. A tak organizoval závody vesnické mládeže z kufry a v zimnic. Sám takto naběhal desítky kilometrů a často svým tréninkem uvedl obec v omyl. Když ho lidé viděli, jak se všemi svými zavazadly dávají, množí si již půli ruce, že se světový dní konečně odhodal k odchodu, že chytá vlád. Zklamaně pak sledoval, jak u rodičů otáčí, chytá druhý den, uhání zpět. Zakončeme tento malý výlet do Zimmermanovy činnosti sportovní ještě jednou vzpomínkou paní Žaludové, prosím. A jednou jsme zase takhle stáli u topolu, všechny děti ze suku. On krásně běžel, vidím to živě před sebou, měl v levé ruce velký kufr, pravé takovou odřenou kabelu a na zádech ranec. Běžel rychle, děti říkali, to bude dneska rekord. Už byl na kopci a my napočítali teprve do 50. Pak nám zmizel z očí a Růža mi říkala, nespomaluj, ty mu nadržuješ. Ale já počítala poctivě a počítali jsme a počítali a už se smívala a on se pořád nevracel. A když už pak byla tma, povídá Frantík hlasu, to už nemá cenu, pojďte domů. A tak jsme šli, to víte, byli jsme ještě děti, všechno jsme taky ještě nechápali. Ale mě už tenkrát něco říkalo, že to asi nebylo závodění, ale na mlad. Děkuji vám za pozornost, prosím ještě jednou odborného asistenta Vedkého a my ostatní se půjdeme převléci na závěrečnou. Svědectví paní Žaludové o Zimmermanově odchodu z Liptákova se zastavme u poslední otázky, kterou naše expedice řešila. Zní takto. Zanechal Zimmerman či nezanechal v Liptákově nějakého potomka? No, názory světové veřejnosti se různí. Profesor vídeňské konzervatoře Erich Fiedler se a s nimi řada jiných badatelů konzervativního zaměření se s touto otázkou vypořádala jednoduše. Podle nich, a teď tedy budu citovat, protože Zimmermann nebyl ženat, nezanechal žádné potomky. Ne, ne, tak co to je? My
my moderní badatelé přece víme, že i člověk, který není žena, může úplně krásně zanechávat potomka. Takového potomka nelze hledat v matrikách a je třeba jít složitější cestou. My jsme se rozhodli, že budeme pátrat po dědičných znacích. Pokud však jde o Cimrmanovu podobu, nevím, jak byla nic. Fotografie jsme nedochovali, máme jen pár leteckých snímků. Co se ale dochovalo, je Cimrmanova pista. Vytvořili sám, je to jeho autobista. Na ní je dobře patrný takový markantní hrbol na temeni hlavy. Já v překreslení vypadá nějak takhle. Mezi dlouho hledám mezi obyvateli Liptákova s podobným obrysem lebky a nakonec jsem se uchýlil k metodě doktora Hedvábného. Je to metoda přítlačné tabulové kontury. Pracuje se takto. Zkoumaná osoba položí hlavu na stůl, vědec jí levou rukou přitlačí a pravou obtáhne. Vypadá to na první pohled jednoduše, ale nevěřili byste, jak je obtížné přimět některé naše lidi k tomu, aby dali hlavu na stůl. Většinou se vyptávají, proč a takové prostě nesmyslné dotazy. Takový výzkum může v terénu provádět skutečně jenom silná vědecká osoba. Teprve po několika dnech tužné práce jsme přišli na to, že optimálním místem k získávání tabulových kontur je restaurace u Širokova. Těsně před zavírací dobu. Celá řada hostů obtažení úplně ideální. Mohu vás potěšit sdělením, že naše práce nakonec přinesla své plody. Tedy přesně řečeno plod. A tímto plodem je liptákovský občan pan Josef Šmoranc. Při vyslovení jména Šmorance vám posvítilo, víte? Není divu. Určitě jste si vzpomněli na lešovnu pod Mariánskou horou na ty divadelní zkoušky a pan Josef Šmoranc se také dodávám a myslel, že je skutečně vnukem Nadlesního. Ale teď ví naprosto bezpečně, že je vnukem Járy Cimrmana. A je samozřejmě šťastem. Tak kdo by nebyl? Vy budete teď chvíli taky šťastní, protože pan Šmoranc slíbil, že přijede, abyste na vlastní oči viděli Cimrmanova vnuka. Měl by stát někde tamhle. Pojďte prosím sem k nám. Na jeviště. Děkujeme. Vlakem to je lepší. Tak. Když dovolíte, pane Šmoranci, začneme tím, že já teď divákům ukážu vaši lepku. Mohu? Děkuju. Tak toto prosím, toto je lepka pana Šmorance a toto prosím je lepka našeho velikána. Když je porovnáte, je to naprosto identické, zejména, stavili se to tak. Vás utahoval pan docent Dalko, víte? Tak. Já myslím, že může být ruky, protože víte, vaše profily se prakticky kryjí. Pane Šmoranc, vy jste nestěděl po slavném dědovi jenom tu bouli na hlavě, víte? Ale i ty základní povahové rysy, tady mám na mysli zejména tu vaši cimrmanovskou odvahu, tu průbojnost, která se projevila už ve volbě vašeho povolání. Víte, pane Šmoranci? Ale to už bych teda dneska vynechal na vás. Řekněte, jaké je vaše povolání? Tak já jsem úředník. Ale kolega Vojtov říká, že jste pyrotechnik. Ne, já jsem úředník. Nejste úředník pyrotechnik? Pani Naka. Zábavní pyrotechnika. No tak to tedy to je nemilé, protože já jsem si
připravil takové hezké otázky. Ale, a ono to půjde. Pane Šmolanci, řekněte, jak jste se ke svému zajímavému povolání? Tak já jsem po studování devítiletky. Jsem studoval devítiletky? Jsem absolvoval dvouletou nástavbu pro úředníky z povolání. Takové povolání vyžaduje jistě železné nervy a hodný kus odvahy. Nebránili vám rodiče, když jste jim poprvé řekl, čím chcete být? Naši s tím už tak trochu počítali. U nás v rodině se to povolání dědí. Můj otec je úředník, jeho strýc je úředník, i moje srdcenice je úředník. Tedy, že i žena si zvolí takové... Je to taková posedlost. Já už jako malý kluk jsem si přál být úředníkem. Neměl jste s tím problémy ve škole? Myslím, jestli jste třeba nenosil po kapsách nějaké ty nebezpečné materiály. Občas jsem byl ve škole přistižen, jak si pod lavicí čtu faktury. Teď nám něco pověste o své práci. Tak vy ráno vstanete, že umyjete se, nasnídáte, někdy i ty zuby, že když je čas. Prostě úplně všechno jako my, normální smrtelníci. Ano, já myslím, že o tom našem povolání panují přehrané představy. Já doma žiju jako každý jiný člověk. S dětmi si pohraju, žena mi tyká. No, to myslím, to... A teď taková věc, já nevím, jestli to není služební tajemství. Nemáte vy k dispozici nějaké ty speciální, tady jsem měl na mysli nějaké ty, jako ty, bum. No, já mám, no. Já mám pochopitelně své vlastní razítko. A nemáte to náhodou sebou, aspoň v neškodném množství? Máte zkreslené představy o tom našem povolání. Lidé si myslí, že nosíme razítka po kapsách. Razítko nesmí za žádných okolností opustit kancelář. Existují pouze dvě výjimky. Požár a mobilizace. Takzvaná PM výjimka. Ano, takže když vypukne požár, tak vy popadnete razítko a... Pane Šmolanci, poslední otázka. Jak vy s takovou věcí pracujete? Já jsem to samozřejmě viděl ve filmu, ale tam už člověk vidí vlastně jenom to, že vy prostě jako přijdete a jako odpálíte to. Odpálit to asi není ten správný výraz pro ten pohyb, který já při razítkování provádím. Ať už jde o razítkování jednoduché, nebo o razítkování s bezdechem. Jde o takový speciální kolmý úder, pro který zatím bohužel nemáme přesný odborný výraz. Já osobně, když o tom hovořím, tak říkám, že to razítko na ten papír prdnu. Tak myslím, že poděkujeme. Sklenete, milí přátelé, Cimrmanovu hru Visionář. Je to taková nevelká divadelní hříčka, ale vymyká se všemu, co jsme až dosud z Cimrmanova pera poznali. Nám se zdá, jako by se autor právě touto hrou rozloučil se svou dobou. S tou dobou, kdy se tančil vídeňský valčík, kdy se lidé učili létat a telefonovat. My neznáme přesné datum Cimrmanova sklonu. Jedno však víme bezpečně. Ve chvíli, kdy se onen vídeňský valčík ztrácí v rachotu výstřelu první světové války, v té chvíli mizí z dějin i stopa našeho velikána. Tak tolik tedy k poněkud zvláštní hře. A teď jsem tady dostal vzkaz od doktora Bricknera. Prosí, aby po skončení divadla mohl mezi diváky dát kolovat své kameny, ale to by nebylo vhodné, kdyby
diváci po shlednutí našeho představení měli v rukou kameru. Tady sestra objevila, že spolu nemohou spát.
No ona nás vámě jednou pozvala, abychom se sami přesvědčili. A skutečně patá to. Jak ten člověk chrápá, s tím se v jedné místnosti nedalo spát. A co ti dva nápadníci, taky chrápou? To je právě to. Tereska jako slušné děvče to pochopitelně vidět nemůže. Tak jsme se s manželkou rozhodli, že to zjistíme sami. A tak vždycky, když za Tereskou přijdou... Počkejte. Oni chodí oba zároveň. Ano, než se Tereska rozhodne, chodí oba. My dáme na ní, stajám o tom. Pánové, nechcete se poobědět na táno? Máme tu otomany, manželka je naklepává poštářky, ale oni by zároveň jako by něco tušili, si nelénou a nelénou. Tak kdybyste se mě na dně nastavě podíval, s kterým by Tereska byla šťastná. No tak já se vám na ně kouknu, pane Ptáček, ale to máme dva výděvy. Bude to stát dvakrát tolik. Ale jistě, stejně nevím, co s prachama. A na kterýho se mám podívat nejdřív? No to je jedno, na pana Daňka třeba. Jo, Daňek. Ježiš, to je hrozný. Chrápe, že jo? Já jsem si to myslel. Ale hrozně mě píchá záje. Já nevím, proč tě to dneska tak pe. Petříku! Promiňte, že ruším, ale nezapomněl jste, že máte dneska umřít. Ta moje hlava. A já nejsem vůbec nachystaný, já na to zapomněl jako na smrt. Takových věcí mám ještě zařídit. No pojď mi chlapče přikládat, tak máme to ještě z krku. Přelíknout se, oholit, ten grunt odkázal, ten by do toho s těma nápadníkama. Dále. Tady. Já jsem tu jen na návštěvě. Ne, tady v zákazníku, pana Havs. A vy? Já jsem syn. Upřímnožit. Já jsem smrtka. Mě to trochu zaskočilo, pane smrtka. Já bych si potřeboval zařídit ještě pár věcí. Nehodláte se ho pšenika vzdělovat. Víte, abych vás hodil někde z košoukou kovcí? To pšenika. Ne, tady zůstanou. Jenom se přelíknu ho, tady panu Daňkovi se podívá na ptáčka. No, to ti ptáčku je na tady. Víte, on dokáží oddaluje, ale prakticky to nemá žádnou se. Tak se u nás zatím posaďte. Ty triky svaky dle mohla vše dobře znát. Nechom těch se ale a víc krásně to nevstát. Ale ne, to je poctivá židle, podívejte. Víte, já bych vám to ani nedoporučoval. Ještě rádi mě tenkrát podlažili. No, tak se do toho hráme. Víte, já nejradši věštím z trouby. Poněk se potřebuji dívat do naprostý tmy. A ten horký luft, co z ní jde, to je jako kdyby na vás vanul dech, dějí. Pak se ukáž, Daňku, kde pak tě máme. Prazo. A hele, jaký má horký podmín. Těch strojů, dokonce lokomotiv. A má tam kamarád. Ale nespí mi, pane ptáče, co s tím budeme dělat? Takže bychom chvilku počkali, třeba se po obědě natáhne. Ale to nejde, já nemůžu nechat pana smrtku na hlavu čekat. Správně, žádný zdržování. Už se mi podívejte ještě na toho druhého nátrhnata. A jakže ten se jmenuje? To je pan Kolben. To jsou jména Kolben. Tak se ukáž, Kolbene, kde pak tě máme? V Praze. A hele, jak
tady má velký pod těch strojů. A má tam kamaráda. Tam máte zase toho Daňka, to už jste říkal. Repák, toto je kolbe. Dokonce lokomotivy. No ale taky mi nespí. No, nedá se nic dělat. Tak to máme, Kolben a Daně, kupili korunář, dostanu celkem 20 korun. Tohle už to trápání jsem se vlastně nedozvěděl. Však to má takto levnější, jak by to stálo 40. Takže hotov s těmi počty? No, nezlobte se, ještě ten grunt odkázat synovi. Tak ale rychle. Milý synu! Celý život jsem se přel, abyste se vy, moje děti, měli dobře. Jak víš, tvého mladšího bratra Václava dal jsem určitě poteláře a tobě, prvorozenému, odkazuji náš druh. A není to malý druh. Máme 90 korců polí aut, 10 korců lesa, 1 rybník, 10 kravíček, 2 přibejčky, 2 páry koní, tucet prasátek, drůbež nepočítá. A to vše, Františku, bude od dneška tvoje. Tady pan Ptáček je svědek. Jestli tomu dobře rozumím, tak ten podnik pana Kolbena je stejného druhu jako pana Daňka. Jo. A ve slavníku, Františku, máš peníze na tu parní mátičku. Který se podniku je větší. I podniky jsou jeden jako druhé. Stejné, na vás. A hypotéku na barát, Františku, už jsem taky splatil. Milý tatínku, ty byste mi pomohli. Uskromňoval, aby jsme my, děti, neměli nouz, ale ten rund děti se vychoval dobře. Jo, i dobře vypadá. Ale ten rund, ten náš velký grunt, já ne. Co říkáš? Ale ten grunt, tatí, náš velký grunt, já nechci. A proč? Já nechci být bohatý. No tohle, to jsem ještě neslyšel, na to přeskočilo, mladý pane, on nechce být bohatý. Nepákan, my jsme jednou tu trouhu strašně rozicovali a viděli jsme neuvěřitelně. A i chlapec se toho polekal. Já ten grunt nechci, víš. Ale neboj se, synu, kdo ví, co ty věry znamenají. Já myslím, že bohatý to budou mít vždycky dobrý. Ne, co druhá ukázala, víš, to se vždycky stalo. Vždycky. Co pak jste tam viděli tak různého? Ale do toho se nepojďte, konecáči. Vy jste si zaplatil Kolbena a Daňka, tohle je zase jiná předpověď. No počkejte, pane Lovsu, tady se naznačuje, že majetné lidi snad postihne nějaký úpadek nebo co? To mě jako úlo barona eminentně zajímá. Za to já bych si rád připlatil, abych věděl, co nás čeká. Podívejte se, pane barone, já tady teď musím dát do pořádku rodinný záležitosti. Žádný další zakázky už neberu. Správně, končíme. Nic novýho nerozjíždět. No jsem to teda dopracoval. Celý život se od slunka do slunka dřu na poli. Po večerech ještě přivydělávám u trouby. A nakonec jsme si oznámí, že od toho skorářství nestojí. To ti není hamba říct takovou věc starýmu tátovi v jeho poslední hodině? No tak to ne, hlavně. Já nemám jenom vás. Hodinu. To jsem teda nečekal. A jak si to vůbec představuješ? Co já teď mám dělat, když už jsem vlastně na smrtelný židli? Pane Hlavco, já nevím, co v té troubě bylo, ale kdybyste viděl, co já mám pod zemí uhlí,
A to mě ještě švagr přivedl na myšlenku, že bych si k tomu uhlobarovství mohl něco přivydělat jako finanční magnát. Takže já tu budoucnost v našem fochu vidím velice růžově. Vy se smějete. Mě se nevšimi. Něco víte. A nemohu byste nám to prozradit. Nepak, to mi nešlíme říkat. No, ale jste mi tedy nasadili pěkného hrouba. Řeknu vám, pane Hlavce, za ty peníze jste mě nepotěšil. S tím krápáním jste mě neporadil, ale teď ještě ty divné řeči o majetku. Kdybyste aspoň řekl něco určitějšího, aby člověk věděl, na čem je. Vidím jen výjevy. Vždycky jsem viděl jen výjevy. Panové, vy tohle opravdu protahujete. Já teda nejsem žádný pedan, ale mě stojí práce. No prosím. Tanvaldě, ulabuďte, je teď velká rovačka, ten cykál jim tam už půl hodiny běhá po lokále, služeň za. Tak pánové, mějte k těm lidem aspoň to vkusná. Pane Hlavco, přiložíme, aby se nám podíváte do té trouby. Přijďte jde jenom o mě, udělejte to už kvůli synovi. Mami, pane, to je tam kolíko, no. Tak, na Františku, já se na to podívám. No a je to tady. Dneska je pěkný obraz. Vidím věc, vidím to a to je pěkný věc. No. Je tam taková krásně kovaná brána. Cože tam je? Kovaná brána, vy jste snad dobře. Říkám, že to je Tereska, můj nejmilejší důl, je to napsáno nad branou. Tereska. Tam není napsáno Tereska. Tam je napsáno Petr. Petr. Ale já v rodině si žádného Petra nemám. Leda, že by Tereska měla syna a že by se to jmenovalo po vnukovi. Ano. Pojď, počkejte, to není celý. Tam je napsáno Petr Bezruč. Já. Petr, něco červeného. Není to ten, co proti nám píše ty básničky? Já básničky nečím. No, to bude ho. Ale že bych já po něm pojmenoval Lů? Hleda, že by ho ode mě koupil. Ale že by ty básničky tak vynášel? Možné to je, když bude mít dost peněz, klidně mu ho prodám. Píš, Varde, střádej, až budeš mít 200 milionů, přijde den, sučuje se. Pořádku, pane Hlavco, já jsem s těmi výjevy spokojený. No, já bych se tak neukvapoval. Oni totiž ty výjevy můžou znamenat všelico. Co by to mohlo znamenat? Prodám důl, no. Já, třeba ho neprodáte. Třeba vám ho vedlo. Mladý pane, viděl jste někdy důl? To je díra, zemi, korby, tak. Prosím, peněženku mi můžu být. Počár mi můžou vzít. A důl se může zatopit, zasypat, ale nikdo vám ho nemůže vzít. Čovíčku rají. Ale Surko, jste když něco viděl, nám to řekněte. Nebo alespoň naznačte. My nesmíme ani naznačit. Já snad dneska nebudu ani spát. No jo, je to v troubě. Já ten důl nechci. Ale Františku, komu vám tedy odkázal? Vždyť mám jenom tebe hlavá slova. No tak ho aspoň, hele, rozděl na půl mě, půl Václavu. Ale to by bylo škoda dělit tak pěkný druh. Škoda, já ti teď řeknu, proč ten druh nechceš odděl. Václav je tvůj mazánek, on si v Praze veselé popelaří a mě ho víš, tak je takové majete. Vyplněj, bude si Václav spokojeně si pak popel a já to odskáču za celou rodinu. Ale co, jak tak o tom přemýšlím,
Dalo by se s tím Brzůčem něco dělat. Nemohli by, já bych se proti němu třeba pojíst. Pane Vede, já vás tu poslouchám a nestačím sedět. Vy jste hod, všichni stejní. Včera taky řídící učitel si to vyberce. Takový rozumný, skoro osmícený člověk. Nezlobe, se vším smířený. A pořád, jestli by si sebou nemohl vzít něho. Řeplí tam má slovníky. Možná pane řidicí, co tam s tím? A nebo aspoň prej sbírku v ruku. A říká člověče, tam si můžete v ruku. Potom, jak to teda dělám, jsem ho jenom tak namátkou u dveří prošacoval. A co byste řekli, že měl na vesní kapsu? Spořitelní knížku. Panové, to se týká všech, jak jste tady, to se netýká jenom pana Hlavsi. Je zakázáno cokoliv práce v dolu. A víte, pane Statka, že jsem si vás představoval úplně jinak? Že už, lidi si navýšlejí. Loni na jaře jsem viděl, jak je vynášel. Nese mě na piči potom. No já ho vypadám. Tak Hlavsu, jak pak to máme? Toto letí. Pro pána krále, to jsem se zakecal. Oni mě vás hlasu už ne? Vás už ne? Toho cigána s tím nožem zálek, toho mi ještě vemu. To je násilná smrt. Ale vás hlasu, vás už ne. Vás už tak za roky. Ale to už nebudu. Já pak to vy ne? Jako čo? Poslední, co dělám, je nějaký Ferdinand Carek. A pak jdu na odpočinek. A přijde nový. Mladý. Ne jako já. Ten už jsem nezakecal. Tak naschledanou. Naschledanou.